Ahoj děti. Stranu nadepsanou 10 prázdný čtverec zakončíme pátým cvičením. No a když si ho prohlížím, já si myslím, že už jsme to dělali několikrát, že to zvládnete úplně sami a že tentokrát to bude úplně perfektní, precizní cvičení. Přerušte video, vypracujte, no a potom porovnáme řešení. Tak hotovo. Jako tradičně jste si nejdříve přečetli zadání. Vybarvy políčko s číslem 10 modře, s číslem 9 zeleně, s číslem 8. Tak, co to je? Oranžová nebo hnědá? Tak. Jak to vidíte vy, s číslem 7 žlutě. No a já mám tohle moc rád, takže já se do toho pustím. Tak desítka modře, namočím si do modré a 10 deset, 10, deset, 10 deset, deset. je tady ještě někde? Jo, tady takhle, takhle. Dál devítka zeleně, namáčím do zelené. 9, 9. Je to všechno, jenom dvě políčka. Hm, dobrý. Osmička a tady tou barvou, spíš je to oranžová, já nevím. Tak, tady, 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 takhle dokolo, hele. No, a už vidím tři políčka, kde použij žlutou barvu. Vyšel mi krásný deštník. No, snad jsem neudělal chybu, ano, jsou stejné. A teď mě napadá, kdo používá k výuce matiskové matematiky video, tak to je určitě někdo hodně šikovný. Co kdybyste nějaký takovýhle vymalovávací obrázek zkusili vytvořit sami? Co vy na to?